Ahoj kreativci, já jsem Milenka, vítám vás u svého dalšího tutoriálu. Dnes si vyvedu ukážeme, jak malujeme mraky pomocí olejových barev. Pro tuto studii jsem použila olejové barvy Van Gogh, ekořididlo a papír určený pro olejmalbu. Jako první začneme s podkladovou vrstvou. Od spodní strany přidáme jemně žlutou, kterou problendíme do tyrkysové. Snažíme se dělat opravdu jemné přechody, takže si dejte klidně na čas. Postupujeme nahoru a modrou trochu stmavujeme, aby to nebylo jednolitá barva. Jakmile máme podklad hotový, tak ho necháme zaschnout, někdy to trvá den, někdy týden, záleží jaké množství a odstíny barev jsme použili. Na mraky používám dva štětce, větší a menší. Ten větší používám na nanášení barev a definování tvaru a ten menší na rozmazávání, ten se vždy používá suchý. Začínám s bílou barvou, kterou prolínám do fialové, s ním se dát mrakům trochu hloubku. Přidávám více fialové na místa, které mají být tmavší a vždy se snažte vše krásně zahladit do hladkých přechodů. Přichází na řadu malý štětec, kterým přidávám místa, na které svítí slunce. Tudíž přidám žluto-oranžovo-růžové odstíny a to vždycky rozblendím opět suchým štětcem. Jakmile máme místa od slunce přidány, tak vezmeme do ruky opět malý štětec a bílou barvu, kterou zvýrazňujeme nejsvětlejší místa na mracích a vrhneme se s tmavě fialovou a tmavě modrou opět na ty nejtmavší. Tento postup opakujeme, dokud nám mraky nepřijdou jako podle našich představ. Co se týče olejmalby, tak bych řekla, že je všeho vrstva. Je to technika, která vám dá časově strašně zabrat, ale výsledky jsou vždy nádherné. Doufám, že se vám dnešní tutoriál líbil a budu ráda za tipy, co za tutoriály byste chtěli příště. Mějte se hezky, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu nebo mě navštívit na mých kreativních streamech na Twitchi. Děkuji za zhlédnutí. Ahoj!